Jedeme. Takže přátelé, ještě jednou vítám vás na dnešním tématu bydlení a hrozby v roce 2024. Já jsem si s dovolením, i když to není teda mojí přirozeností, připravil takovou velmi krátkou prezentaci, protože těch témat je opravdu jako dost a já se bojím, abych na něco nezapomněl. Není to nic trapného, že byste se nudili, ale bylo tam spousta textů, spíš to slouží nám všem proto, aby jsme se měli čeho řídit. Takže já takhle nasdělím plochu, jinak prosím vás, já mám více monitorů, aby vám to nebylo divný, když koukám sem, koukám na vás před sebou, teďko sdílím tu prezentaci, ještě mám jednu plochu vedle, tak abyste se nedivili, že koukám na stranu. Takže dnešním tématem budeme mít toto. Nejdříve bych sám chtěl probrat vývoj sazeb, jak to vypadá se současnýma sazbama, nějakou predikci toho, co by se mohlo dít a v 1.9. nás čeká nějaká změna ohledně výdajů v případě předčasného splacení hypotéky. Souvisí to vlastně jednoduše s tím, jestli půjdou snižovat sazby nebo nepůjdou. Jo? V tom průběhu té hypotéky dneska je to drahý, tak jako lajkovi, to znamená, řeknu návod, jakým způsobem vlastně i v průběhu, když podepíšete 5%, jak příští rok to snížit třeba na 4%. Vývoj cen nemovitostí, vliv sazeb a ceny nemovitostí, jinak tyhle ty dvě dotazy, tak ten nejčastější dotaz, který já dostávám na Instagram. Jo, já teďko jsem se hodně stáhnul těch webinářů, a co mi lidi píšou, tak tohle je prostě 80% dotazů. Mám čekat, mám kupovat, prostě, nebo co se bude dít, jo, obava, abych něco neprošvihnul, nebo naopak, abych prostě nepřišel o nějakou, nebo se nenavezl do nějakého problému. Vývoj nájmu, to spíš souvisí s investičníma bytama, nebo jestli vy jste v nájmu, tak abyste věděli, co cirka čekat. Možná změna výpočtu bonity klienta od 1.7.2024, velmi důležitý téma, o kterém se vůbec nemluví. Jo? A některý z vás, hlavně teda živnostníci, lidi, kteří mají tak jako akorát bonitu, to znamená, abyste dostali ten objem peněz od banky, který potřebujete, tak od 1.7. je to v ohrožení, že už to nepůjde. Tak jednoduše, jak to vypadá. Pátý bod je jednou, jaký banky mám hypotéku, to znamená, jakou roli mám já jako zprostředkovatel nebo obecně zprostředkovatel, co po nás chtít, nechtít, jako má to vůbec smysl jít ke zprostředkovateli nebo rovnou jít do banky. Jo? Princip malá banka, velká banka, jo? Protože dneska nízký úrokový sazby, jako vodoznější třeba ty větší, tak jako mám jít za tou cenou nebo mám jít za velkou bankou, za vyšší úrokovou sazbou. Jak pracovat přímě, abych měl bonitu pro budování majetku, k tomu máme dokonce jeden hezký příběh, měl jsem jako jednoho klienta dlouhodobýho, s kterým pracujeme, tak na tom hezky ukážu na tom příkladu, co se může stát, když s tím pracujete dobře. A potom na konci, jak se připravit na koupy, co teda dělat, když se rozhodnu něco kupovat, jak by měl postup, na co si dá pozor, a tak pak je vyhodnocení nějakého závěru, kde vám řeknu, tohle to prostě je doba, ve které máte koupit, je tam prostě celý to vyhodnotíme kompletně. Tak, pojďme na ten začátek. Prosím vás, v rámci vývoje úrokových sazeb, já jsem si tady dovolil udělat pár odkazů. Já si to takhle překliknu sem a to je většinou čerpáme ze stránky České národní banky. Taková zajímavost, kdybyste někdy chtěli si zoufat nad sazbama v České republice, jo, že to je prostě hrozných 5%, tak v České republice v roce 1997 byla repo základní sazba České národní banky 39%. Když vznikla Česká republika, to byla obrovská inflace a při obrovské inflaci, tak prostě to musí být úměrné sazby. Kdo by nevěděl, co je ta repo sazba, to je takovýto číslo, o kterém se hodně mluví v televizi a určuje dvě věci. A to je, jak drahý budou hypotéky, takže čím vyšší je ta repo sazba, tím dražší máte hypotéku, čím je nižší, tím máte levnější hypotéku. A zároveň to určuje cenu peněz. Když si dáte třeba spořící účet, tak kolik budete mít zhodnocení. Čím větší repo sazba, tím větší máte zhodnocení na spořícím účtu, čím nižší, tím budete mít nižší zhodnocení na spořícím účtu. Takže tady vidíte historicky, že prostě to byl hodně velký klondike v těch 90. letech. Vlastně novodobý hypoteční trh, tak jako známe, vzniká spíš tak po roce 2000. Jo, to se tak dá brát, jako, že už je jako normální to, co znáte teď. Vidíte, že asi to, co jsme si všichni prožili, tak nízký sazby byly jako dohledné době v roce 2000 nějakých 17, tam dokonce 0,25 hrozila deflace, to byla ta doba, kdy byly první možnosti si udělat sazbu za 1,5%. Způsobilo to spoustu špatných věcí a my tam nejsme úplně kvůli makroekonomii, já vám spíš ukážu, jak to vypadá teď. Pro tu chvilku tak jsme klesli ze 6,25 na 5,75%.
Česká národní banka, jak vidíte, zasedá prostě po měsíci, po dvou a predikce toho, jako jak to klesá, je následovná. Vidíte, že je tam sestupná tendence. Platí prostě pravidlo, čím nižší inflace, už jsem to říkal předtím, tím nižší je ta repo sazba, čím vyšší inflace, tím vyšší musí být ta repo sazba. Nevysvětlím, proč, berte to jako fakt, prostě to tak je. Guvernér České národní banky vlastně říká, že v tuhletu chvilku je jasný, jinak tohle je ta stránka, když si dáte prostě ČNB a dáte tam prostě rozhovor s Alešem Michalem, tak to vám to automaticky na Google vyjede jako první rozhovor, který tam je. A tam se vlastně píše, že on vlastně, já se ještě podívám tady přesně, kde to je, aby jsme viděli, že nekecám. Vlastně tam mluví o tom, když to shrnu, že současné úrokové sazby budou určitě klesat. Ta predikce je taková, že by měla být cirka po 0,5%. Takže co zasedání České národní banky v rámci jako o tom, že se o tom budou radit, tak by se mělo jít o 0,5%. Byť ta inflace dneska je nějakých 2,2%. Jo, k tomu, takže by to jako inklinovalo k tomu, že by se mohlo jít prudčeji dolů, ale moc se s tím nepočítá. Důvodem je pravděpodobně nebo téměř jistě kurz české koruny versus euro, který s tím taky souvisí. Každopádně, pokud teď zvažujete hypotéku, ta zpráva je, že každý zasedání, berme třeba každý 2 měsíce, teď by měl do konce roku klesat ta úroková sazba okolo 0,5%. Jo, a dneska je běžná hypotéka okolo 5. 5,2% je takový jako průměr u větších bank. To je to, co dneska standardně klienti mají na 3letou fixaci. Když budeme brát budoucnost, tak Aleš Michal v tomhletom rozhovoru, já jsem pokusím tady najít přesně, kde to bylo, tady. Jo, měli jsme tady šéfa, blablabla, jestli teda se někdy dostaneme ještě okolem 3%, dostaneme se někdy jako k tomuto číslu během vašeho funkčního období, a on tam píše, že se k takovým sazbám jako můžeme dostat. A když se jako matematicky nějak podíváte, když to bude potom 0,5%, tak to vychází, že se k těmhletěm sazbám v rámci repa nebo v rámci vlastně té finální sazby pro vás na hypotékách můžeme dostat někdy začátkem příštího roku. Prosím vás, berte to, tady to není napsané, že to tak bude. Jo, prostě je to nějaká predikce, jako moje, k tomu mám k tomu nějaké odůvodnění, že bych tohleto tak čekal. Že konec roku, začátek příštího roku budeme někdy okolo třeba 3,5–4% za hypotéku. To je nás taková pomůcka nebo jako taková zvláštnost. 2% je, jako na hypotékách je stejný extrém pro naši ekonomiku a pro nás jako 6%. Jenom pro nás je to pozitivní extrém. Jo, v momentě, kdyby znova šly sazby na 2%, tak by to vlastně znamenalo, že naše děti už si velmi pravděpodobně nepořídí, protože tak brutálně porostou ceny nemovitostí, že to prostě jako nebude možný si to koupit. Klidně budou dvojnásobný za 15 let, třeba za 10, za 15 let, což už jsem mimochodem za poslední 10-15 let jednou vstal. Každopádně takhle je teda predikce, takže očekáváno tedy je, že sazby půjdou dolů a příštím roce očekávají třeba okolo začátkem roku třeba okolo 3,5%, tak jak tady říká Aleš Michal. Důvodem, proč on to takhle dělá, ještě prosím vás, je to, že on tady v tom článku píše, že on chce stále pro vás zachovat jako rozumný zhodnocení na spořících účtech. Protože když byly extrémně levné hypotéky, tak zase, když jste si dali prachy na spořák, tak jste tam neměli vůbec nic. Jo, prostě bylo tam 0,5%, 0,3, asi si to před pár lety ještě pamatujete, že taková situace byla. Takže za mě je to velmi zdravý uvažování. On chce prostě snížit úrokové sazby tak, aby byly dostupnější hypotéky pro lidi, ale zároveň, aby pořád my jako klienti jsme pořád měli na spořících účtech rozumný zhodnocení a dávalo smysl pro Čechy spořit. Jo, a ne žít na dluh, ale spořit. Jo, takže tohle je za mě jako dobrá zpráva. Důležitý je ta změna poplatků za předčasně splacené hypotéky. To si myslím, že vás bude dneska asi, to je jeden z headlinů toho, co vás asi dneska bude zajímat nejvíc. Prosím vás, 1.9. se změní vlastně to, když budete chtít refinancovat. Dneska uzavřete hypotéku za těch 5,2% na 3letou fixaci. A za půl roku budou sazby 4% třeba. Tak vy dneska máte takové podmínky ve všech bankách, kdekoliv to podepíšete, že za 1000 nebo za jednotky 1000 korun, za administrativní poplatek, můžete refinancovat do jiné banky.
Prostě odejdete a z 5 najednou budou 4%. Jo, tou novou hypotéku splatíte tu starou. Druhá varianta je prostě pošlete e-mail do té svojí banky, hele, já tady mám nabídku od tady konkurenční banky a ona mi dá 4% a já k ní odejdu, jestli mi to nesnížíš. Jo, ty moje banko, kde jsem teď. No a oni vám to radši sníží, než byste odešli. Říká se tomu retence. Jo, u té vaší banky, kde teď jste. To dneska platí pro refinancování, jestli tady někdo, kdo už má tu vysokou úrokovou sazbu, že se přesně trefil loni, předloni, asi spíš loni, do té 6% sazby a ze 2% šel do 6%, tak to je pro vás dobrá zpráva, už teď to jde snížit. Jo, takže pokud s tím potřebujete pomoct potom jako individuálně, mi napište, není to nic nějak velmi složitýho, jde to. Ale 1.9. se to změní. Jo, tady vidíte, já už jsem se tady najel na to, že vlastně bude nový poplatek, že za každý započatý rok do fixace bude 0,25% a nejvíce však 1%. Takže když vezmu 5milionovou hypotéku a budu mít 3letou fixaci, tak je to 3/4%, takže to znamená, že moje sankce bude 37,5 tisíce, teď to nějak vypočítám z hlavy, neberte mě za slovo, jo? Což je víc než 1000 nebo 2, jo? Když budu refinancovat za těch starých podmínek. Takže, co to pro klienta znamená? Znamená to vlastně to, že pokud uvažujete o hypotéce, tak z tohoto důvodu, jestli chcete klesat, mít tu možnost té fixaci klesat s tou úrokovou sazbou, tak jak Aleš Michl tady predikuje, a já to vlastně podporuji, říkám, že to tak bude, tak by bylo dobré uzavřít tu hypotéku do 1.9. Po 1.9. budete mít nové podmínky už. A tam už bude tady to, co říkám teď. Druhá věc je ta, že když máte teď ty staré podmínky a jednou využijete ty své banky, tu retenci, že vlastně chcete po nich snížit tu sazbu, tak oni vám dají podepsat dodatek a tím vstupujete potom do těch nových podmínek. Takže i vlastně teď by bylo dobrý snížit tu sazbu, teď jednou ještě před 1.9. a nechat si ještě jednu možnost na příští rok. Jo, udělat to dvakrát, abyste mohli prostě mít pořád ty staré podmínky a dostat se třeba k těm 3,5%. Teď mluvím prosím vás hlavně k vám, který tam máte těch 6%. Nebo okolo toho, protože tam opravdu jako je to jednoduchá věc, nestojí to žádný peníze, jenom nějaký drobný čas, ale efekt je obrovský. Jo, takže toť k vývoji úrokových sazeb. K tomuto tématu, má to někdo nějaký dotaz, nebo bylo to srozumitelný teďko, co jsem říkal? Paráda. Děkuju, tam někteří kývají, takže paráda, interakce, tak super. Tak, vývoj cen nemovitostí. Takže první, co řeknu, je vliv úrokových sazeb. Prosím vás, já jsem si tady ještě na to předtím jako připravil takový graf. Ten jsem našel včera a přijde mi docela dobrý. Já je to dobře vidět, to ještě zkusím nějak zvětšit. Ten graf ukazuje vývoj cen nemovitostí. Ta modrá čára je Praha. Tak prosím vás, jenom tam vidíte, že v Praze už vlastně tady to vychází jako od konce tohoto roku, takže vlastně už 3 měsíce ceny rostou. Takže už dávno to není, že bychom byli na dně, v Praze už ceny rostou. Zelený je ČR bez Prahy, tam jsme někde na odrazu, a obecně ČR celkem už jsme po odrazu. Takže vlastně v rámci cen nemovitostí, tak selský rozum, jo, prostě. Ještě moje žena dělá reality a my to vidíme na těch prohlídkách. Jo, prostě před rokem jste prodávali byt, barák a přišli 2-3 lidi. Když dáte jako rozumnou cenu, tak najednou je tam 5-10, nebo obrovská poptávka. Je to tím, že lidi už vědějí, ty informace tečou tím trhem, že prostě úrokový dolů a všichni chtějí jako stihnout tu slevu, nebo ty, co to dělají, chtějí stihnout tu slevu na cenách těch nemovitostí. Protože tady to je strašně důležitý. Jo? Kvůli tomu to je druhý důvod, nebo jeden z dalších důvodů, proč tady dneska jsme. Co se stane? To je jako jasná, to je cílená otázka, vám všem dojde za odpověď. Když tu chvilku budu snižovat sazby, do toho ještě vám teď říkám, že se zhoršují podmínky v rámci nastavení té hypotéky, tak co se stane všichni teďko, nebo spousta lidí chce hypotéky. Což se děje, já mám teďko nárůst hypoték u sebe třeba 100% oproti loňským roku touhle dobou. Takže se ten trh hodně probouzí. Takže půjde víc lidí na prohlídky. Když si budete něco koupit, tak bude vlastně menší výběr, protože to bude probraný. No a co budou dělat majitelé domů a bytů, a realitáci a ty prodejci, když uvidí, že je poptávka po jejich nemovitostech? Tak oni zdraží ty nemovitosti. Přesně tak. A cena půjde nahoru.
A to je vysvětlení toho, co se tady děje. Jo, v Praze obecně je velká bytová potřeba a je tam nedostatek bytů i přes celou tu krizi byl nedostatek bytů. A ten propad cen jsme se všichni čekali mnohem větší, než jako ve finále vlastně byl. Jo, k tomu. Nicméně v tuhletu chvilku to vypadá tak, že predikce našeho analytika Paraidla za Forfin, je to skvělý člověk, extrémně chytrý, já se s ním stotožňuji, tak je, že je vlastně skeptický odhad na růst cen nemovitostí tohoto roku průměr by mohl být třeba 3-5%. Jo, takže už teďko je to 3-5%. Když budu teda brát, že kupuju 5 milionovou nemovitost, tak od teďka za rok by mohla mít o 5% větší hodnotu, což je, si správně počítám, 250 000. Takže 5% opticky číslo nevypadá hrozně a 250 zní hrozně. Jo, prostě o 250 000 platit víc, mít víc vlastního kapitálu. Takhle, takže to je jeden vlastně z důležitých momentů tohoto našeho videohovoru, kde jsem vám prostě chtěl jako tímhletím ukázat, tím, jak jsem na tom odrazu. Tak vy máte jedinečnou příležitost ještě třeba cirka příští 3 měsíce, než se změní ty zákony, tam bude ta příležitost největší, ještě koupit za tyhle ceny, pokud něco hledáte. Jo, takže problémem, závěrem tady to, já to ještě budu na konci shrnovat, problémem vlastně hypotéky není úroková sazba. To si spočtete jednoduše, prostě jestli si kupuju za 5 milionů nějakou nemovitost a splátka bude 3% nebo 5%, tak rozdíl bude 1000 na milion cirka. Takže 5 000 měsíčně mě bude stát třeba ten rozdíl těch sazbách. 5 000 měsíčně je 60 za rok, krát 3letá fixace je 180 000. Jo, ale jestli mě o 5% naroste cena nemovitosti, nebo nedej bože víc, tak buď jsem jako lehce plus, anebo o víc plus. Jo, prostě ta cena nemovitosti je pro větší problém. Nehledě k tomu, že jsem do té kalkulaci nezapočetl, že ta samá nemovitost před rokem, před 2 stála třeba o 500 000 víc. Nebo někdy o milion. Jo? Takže to je jedna zpráva, prosím vás, potom z pohledu lokality, jo? Prosím vás, na to zabrousím teď, u té lokality, ta Praha, vidíte, že tam roste. Praha obecně prostě je za mě náchylná k cenovým bublinám. Jo, což znamená, prostě ta cena je tam vyšponovaná. Jo, samozřejmě pracujete v Praze, jo, prostě musíte tam být, kupte si tam nemovitost na bydlení, nekupujte tam byt na investici. Jo, nebo prostě hodně dobře vybírejte, protože je drahej a ta výnosnost toho nájmu je nedostatečná. Jo, takže konkrétně Praha vidíte, že prostě v tomhle tomu opravdu vyrostla. Kdybyste kupovali třeba investiční byty, doporučuji menší města okolo 50-100 000 obyvatel, kupujte 2+1, které se ideálně pronajímají, jde tam ty sdílené bydlení, protože jsou 2 pokoje a sdílená kuchyň. Když máte 2 KKčko, tak tam nemůžete dát 2 páry, jo, dneska jsou hodně Ukrajinci, jako takhle, že když na to koukáte jako na ekonomiku a ne na to, že to je že tu máte vztah, tak to prostě je zajímavý jako v dnešní době. Takže 2+1, ideálně do hodnoty okolo hodnoty 3 milionů korun. Samozřejmě záleží na lokalitě. Jo? Ještě k těm lokalitám, prosím vás, každý město je jiný. Jo, prostě, jak došlo k tomu propadu, tak největší propady historicky byly v Zlínském, Moravskoslezském, Ostrava a Karlovarském kraji. Tady byly největší propady prodejů. Více jak 50% se prodalo méně nemovitostí meziročně, takže tam byl největší propad. Takže v těch lokalitách i teď já vnímám největší příležitost třeba pro nákup. Logicky jdete z toho nejmenšího základu. Jo, i hodně lidí třeba v tom Barsku, tak realitáci, co znám, tak tam houfně skupovali nemovitosti, využívali ty příležitosti. Jo. Platí obecně to pravidlo, když všichni brečej a nikdo nechce kupovat, tak je ta největší příležitost, když všichni kupujou, tak právě bychom měli být ostražití. Jo, k tomu prostě ten pocitový efekt toho nákupu je hrozně důležitý a tady to, co vám říkám, si zapište někam hluboko do hlavy, protože já slyšel jsem to před 10-15 lety a od té doby, co se tím řídím, tak teprve jsem začal být jako relativně úspěšný. Podle typu nemovitosti, to je taky podstatný, prosím vás, každý nemovitosti se hýbou jinak. Třeba největší slevu dneska, nebo největší snížení cen máte dneska na nemovitostech přes 10 milionů korun v Praze, protože jak je vysoká úroková sazba, tak je těžký získat hypotéku, je tam velká splátka. Takže čím větší nemovitost, čím dražší, tím níž jste museli jít cenou, abyste to prodali.
Takže prostě pokud uvažujete o takovéhle drahé nemovitosti, tak tam tu cenu můžete vyjednat tu chvilku úplně nejlepší. Za mě. Pozemky se nehly skoro vůbec, spíš některé dokonce rostly. Jo? Takže je jedno, jestli jste koupili teď nebo před rokem, před doma, z drtí většiny zůstaly na ceně. Jo? Což je prostě stálice, tak to bývá, jako, nepamatuju si dobu, kdyby klesaly. Jo? Takže pozemků stavebních je málo. Takže pozemky bohužel v tomto žádnou slevu nemají. Výhoda je to, pokud vlastníte pozemek a nepracujete s ním, tak je lepší, než ho držet a prostě, aby smrděl, no tak ho prodám a za tu hodnotu koupím o 20% slevou, za tu samou hodnotu byt, s kterým mi teče nájem, z pozemku mi nic neteče. Jo, k tomu tak jenom třeba proto, že třeba tady jde s tím takhle různě čachrovat, že pokud těm nemovitostem nemáte vztah, tak se dají různě takhle měnit. Jo, tady z toho, co říkám, by plynula výhoda 20% vlastně zisku na tom, že koupím tu nemovitost levněji a ještě mi navíc toho teče nájem a předtím neteklo. Jo? Takže to je vývoj cen nemovitostí. Je k tomu nějaký dotaz? Bylo to jasné? Dobře. Tak, vývoj nájmu. Prosím vás, inflace. Ještě já to radši řeknu, protože nebudu předjímat, že všichni vědí, jak přesně funguje inflace. Inflace je to, že mám 100 000 korun, mám je na běžném účtě, nějak s nima nepracuji, tam nulová úroková sazba, prostě mám tam furt stejně. A teď bude 10% inflace. Takže to znamená, že já si od teďka za rok do Alzy, do košíku nahážu o 10 000 míň věcí, než na začátku roku. Furt mám 100 000, ale ta kupní síla ceny těch peněz prostě klesla. Já už si koupím si, ne číselně, ale prostě každá jedna koruna má menší hodnotu a koupím si toho míň. To je inflace. Inflační doložky v nájemních smlouvách. Ještě teda já tady mám teda proklik a ukážu, jak se teda vyvíjí teďko inflace v České republice. To jsou aspoň to jsou pozitivní čísla, ten skok je neuvěřitelný, jo. Jsme teďko tady na 2, tady chybí ještě jeden bod, tak únor a březen je stejně, je to 2,2%. Jo, tady koukám, že kurzy to nemají doplněný. Což je jedno, prostě ten trend je jasný. A ty inflační doložky vlastně znamenají, že každá dobrá nájemní smlouva, což je většina na trhu, tak se může zdražit každý rok o inflaci, kterou ČNB vyhlásí v lednu. To znamená, v lednu ČNB vyhlásí tu inflaci průměrnou za loňský rok a vy, pokud jste majitelé bytu, můžete svůj nájem zvýšit o tu inflační doložku, o tu inflaci. Takže pokud jste v nájmu, tak to znamená, že teďko bude akorát dojíždět to zdražování těch nájmů. Takže vlastně i to vás vyhání do vlastního bydlení, jestli jste v nájmu. Protože ceny těch nájmů, pokud ten člověk je jako ekonomicky zdatný, ten, který vlastní ten byt, kde bydlíte, tak půjdou určitě ještě ten rok nahoru. Kvůli té inflaci průměrnej za loňský rok. Jo, k tomu, takže když to pak dopočtete, tak čím dál více vyplácí hypotéka, než platit dražší nájem. Jo. Tak, tržní podmínky cen nájmů dneska prostě díky vysokým úrokovým sazbám, tak je logický zase selský rozum, lidi si nemůžou dovolit vlastní bydlení, tak jdou do nájmu a to tlačí ta poptávka, ne všude, ale v některých lokalitách ceny nájmu nahoru. Já sám mám investiční byty a ty nájmy prostě určitě o takových 7 až 10% za loňský rok vzrostly. Což je dobrá zpráva pro vás, který máte investiční byty. Pokud s tím nepracujete, tak vám doporučuji s tím pracovat a zkontrolovat si svoji nájemní smlouvu, je to důležitý, protože vy potřebujete mít výtěžnost toho nájmu a být pod trhem jako není to úplně výhoda. Jo? Ty nájemníci se mlčej, radši vůbec nic nedělají, dělají mrtvýho brouka, abyste se na ně náhodou nespomněli, ale oni s tím vlastně počítají. Jo, že protože vidějí jak to roste, že to zdražte vy z vás, co jste v nájmu, tak vás to vlastně ekonomicky by mělo hnát, pokud nemáte nějaký k tomu jiný důvod, že třeba nechcete vlastní bydlení nebo jste ve městě, ve kterém víte, že nebudete žít, tak by vás to mělo hnát z toho nájmu pryč. Tak, k nájmu nějaký dotaz? To buď jsem hodně vystižně, nebo nejsou dotazy. Tak, prosím vás, teďko podstatná věc, to je taková ta libůstka v uvozovkách, ale negativní, je to jedna z hrozeb. Je to jeden z důvodů, proč jsem dělal ten webinář. A to je, že vlastně ČNB, já tady ještě mám připravený ten dokument, prosím vás, tady odsud jsem to sebral, je to úřední sdělení České národní banky ze 7. března 2024, odsud je to CTRL-V, stažený.
tak já jsem tady už několikrát říkal, nebo vlastně neveřejně, říkal jsem to klientům, vy z vás, určitě tady budou někteří z mých klientů, tak jste to ode mě slyšeli, kde vlastně jsem avizoval, že vlastně to DTSI je věc, která se vlastně před těma vysokýma úrokovými sazbami, to vysvětlím, tak byste mohli mít, když jste byli do 26 let, pardon, do 36 let, tak jste mohli mít 50% ze svého příjmu splátky jakýhokoliv úvěru. Když jste byli nad to, tak to bylo 45%. Jak vzrostly sazby, tak to ČNB úplně zrušilo a banky si to nějak řeší po svém. Každá po vlastního se, tak jak chtějí oni. No a teď o 1.7. tady přišlo doporučení, o to bodu 5, tady někde, jo. A to je 40%. Poskytovatelé by měli vysoce obezřetně posuzovat žádosti o poskytnutí spotřebitelského úvěru zajištěnou obytnou nemovitostí, u níž by úvěrový ukazatel DSTI přesáhl úroveň 40%. Při počtu úrovně tohoto ukazatele by měl užít jak zamýšlenou úrokovou sazbu, tak zamýšlenou smluvní úrokovou sazbu zvýšenou nejméně o 2% body. Takže vlastně oni tam raději dneska, nebo radí bankám, aby od 1.7. nevzali těch 50%, nebo dneska jak je to zrušený. Ale říkají, berte 40%. Takže pokud jste živnostníci a dneska si připravujete daňové přiznání, aby vám vyšly aby vám bonita prostě vyšla na to, co potřebujete, tak tohle to je stopka. Jo, prostě tady není napsáno, že to musí banky dělat. Jo, tohle je doporučení, to není jako musí tak být. Ale konkrétně třeba Raiffeisen Bank, já jsem to řešil s jedním kolegou z Rajvky a oni řekli, no, tak to je u nás jasný, prostě cokoliv doporučit, či nebo my se tím slepě řídíme. Takže to bude zase jako rozstyl bank, jo. Neznamená to, že plošně všechny banky zavedou 40%, ale hrozí to. A i to vlastně dává smysl, jo. Z pohledu toho Aleše Michala, jak jsme si říkali předtím, jestli on bude snižovat sazby. A snižování sazeb znamená růst cen nemovitosti, a to tu nikdo nechce nějak extrémní růst, chceme rozumný růst. Tak oni to budou korigovat tímhletím, že ne všichni dostanou hypotéku. Takže pokud tady někdo je z kolegů, zprostředkovatelů, pokud je tady někdo, kdo teď vyřizuje hypotéku a uvažuje, udělejte ji do 1.7. To je druhý důvod, protože hrozí, že teď bonitně vycházíte, prostě vám dají ty miliony, co potřebujete, a od 1.7. už to prostě vycházet nebude. Hrozí to, je to hrozba, není to jistota, je to hrozba. Ale docela jako validní, protože když tady koukáme na zápis České národní banky, že jsem se to nevymyslel já někde z odněkud, tak a psali to Aleš Michal a tyhle ty lidi, co to tady celý řídějí v rámci české ekonomiky, tak to asi nějakou váhu mít bude. Určitě bych to bral vážně. Jo, tuhle informaci. Ještě jednou říkám, v médiích nikde jsem to neviděl. Jo, já jsem se o tom vlastně dozvěděl jenom díky, tady teďko máme tady Pavla Kastnera, to je můj kolega, který dělá dlouhý léta v jedné bance, teď je tady poslouchá nás k tomu, který tohleto hodně čte, tak mi dává ty informace, tak díky tomu že jsem obklopený lidma z bank, který mi ty informace dávají, tak díky tomu jsem se tomu dostal já. Jo, ale obecně na trhu o tom nikde jsem to nikde neslyšel. Ale v tom zápisu to je prostě. Takže bral bych určitě to na zřetel a pokud máte možnost, řešte to brzo. Nějaký dotaz tomhle tomu? OK. Tak, je jednou, jaký banky mám hypotéku. Tak to bude zajímavý téma. Prosím vás, já začnu tím příběhem, jak jsem vám sliboval. Budoucí tvorba majetku, investiční nemovitost, výměna bydlení. Já jsem tady před váma měl jednoho ze svých klientů, s kterým obchoduju 4 roky. Cirka je to hráč, fotbalista z první ligy, kde jsme před 4 lety necelými kupovali dům. Jo, s tím, že já mu zakládal jednu banku a říkal jsem, musíš si vzít tuhletu banku, protože když tam budeš posílat příjem, tak oni ti budou dělat obratovou hypotéku. Prostě máte předschválené limity na hypotéku jenom na čestní prohlášení. Nemusíte ukazovat daňovka, neprokazujete příjmy. Je to legální, normálně schválený Českou národní bankou, ale je to jenom jedna banka, která to umí. Dneska jsme si volali s tím, že prostě on potřebuje vyvázat nemovitost svých prarodičů, z toho, protože už dneska ta nemovitost zvýšila hodnotu a bude stačit sama o sobě a že by chtěl koupit investiční nemovitost. Měl složitý postup, jak by to chtěl dělat
Jo, protože prostě si myslel, že bude prokazovat příjem, ale já jsem se mu podíval nebo navedl jsem ho, on se podíval do bankovnictví a zjistil, že tam má 3,5 milionu předschválený limit na hypotéku k tomu jeho domu. Takže dneska je to tak, že já mu říkám, no tak běžte a kupte. Nepotřebujete ani vlastní kapitál, protože ten dům vzrostl na hodnotě a my můžeme tou novou cenou, která tam vzniká, tou novou hodnotou, dozajistit koupit investiční nemovitosti, co chcete. A limit tam máte. Jako hotový. Takže on teď půjde a když se mu něco bude líbit, tak za měsícem, majitelem asi ne, ale za měsíc budeme mít hotovou hypotéku a budeme mít složený peníze. Tohle to umí jenom jedna banka v České republice. Takže není jedno, v jaký bance jste. A tím, že dneska spousta lidí je masírováno FIO bankou, ty tady řeknu nahlas, protože si myslím, že to asi, aby se to neobrátilo proti mně. Prostě malý banky, čím menší banka, asi víte, který myslím, tak dneska hlásají 4,5% sazbu, prostě a oproti těm velkým bankám jsou třeba o 0,5% levnější. Jo, takže logicky český člověk, který tomu nerozumí, tak přemýšlí, tak proč bych měl platit 5, když můžu mít 4,5. Takže jde za těma 4,5, jenže pak přijde od toho ty možnosti. Jo, takže protože za těch 4,5%, tak za prvý tam nemůžou být zprostředkovatelé, oni těch 0,5% šetří na zprostředkovatelích, jako jsme my. Vždycky ta provize, která je vyplácená tomu zprostředkovateli, je stejně vždycky započítaná v úrokové sazbě. Ale ty malé banky nemají ve spolupráci nás. Tím pádem oni ušetří tu provizi a to je to, co vlastně vy šetříte. Takže furt je logika, jdu do té menší banky. Protože prostě má 4,5%. Takže já potřebuji říct, co za těch 0,5% koupím. Takže když jdu k rozumnému zprostředkovateli, který tomu rozumí, není to nějaký trouba, který teď začal, jo, nebo prostě není to vychcánek, prostě pořád jich tady je spousta, jako na českém trhu. Musíte mít prověřenýho, člověk na doporučení, nebo ho znáte, prostě který tomu rozumí. Tak vy si vezmete o 0,5% vyšší sazbu u normální hypotéky, budete platit třeba o 1000 měsíčně víc, bude vás to stát na 3leté fixaci teda 1000 x 12 je 12 000 krát je 36 000 korun si v podstatě připlatíte, ale co tím získáte? Získáte tím za prvý službu finanční analýzy. To znamená třeba to, co jsem teď predikoval, říkal před chvilkou u toho člověka, tak prostě dneska současný prostředkovatel moderní, tak dělají majetkový poradenství. Oni vám prostě budou pomáhat a chránit, rozvíjet váš majetek. Jo, a to si kupujete za těch 36 000, že ten člověk vám namodeluje, jakým způsobem tu hypotéku udělat. To znamená, řekne vám, tady v tuto chvilku je lepší vzít 10% vlastního kapitálu a jděte k této bance. Nebo 20% vlastního kapitálu, vlastně nemáte na výběr, protože vám na 36 let. Nebo vemte tuto nemovitost, domluvte se s rodičema, dozajistěte tu koupi něčím jiným, no a kupte to rovnou prostě bez vlastního kapitálu. Jinak tohle, co jsem vám řekl, tak je vlastně jedno z nejčastějších překvapení, když se bavím s klienty, že tohoto neví. Takže když jdete rovnou do banky, oni vám neradí, nedávají vám 3 alternativy, aby vám říkali, hele, tady to jsou 3 alternativy, jak to financovat, pojďme se podívat, jak to bude vypadat v budoucnosti, jak by se vám změnily vlastně splátky, váš rozpočet. A to dělá ten zprostředkovatel. Do banky přijdete a řeknete, chci koupit za 5 milionů, 2,5 milionu mám ze svýho, na 2,5 milionu udělejte hypotéku. A oni udělají, co jim řeknete. Spousta těch systémů v hypotékách je udělaná tak, že tam vlastně nahráváte dokumenty, vůbec nejednáte s člověkem. Takže tam ta rada je nulová. Já teď z pohledu jako dlouhodobosti, tak je 36 000 ušetřený je vlastně jako blbě ušetřený 36 000, protože když máte tuhle radu třeba na toho zprostředkovatele, jak dál pracovat s bonitou a připravovat si ten majetek a tu hypotéku tak, abyste do budoucna mohli čerpat nějaký výhody třeba na ty investiční nemovitosti, tak kolik vám vydělá potom taková investiční nemovitost, když si budete moct pořídit za 2, za 3 roky, jo, za během třeba 1, 2, 3, 5 let. A to jsou ty čísla, o který člověk přichází v případě, že jde těm malým bankám a bere si nízkou rokovou sazbu. Takže to je jeden důvod. Já bych našel spousta, já se o tom nechci tady úplně rozpovídávat, v případě, kdybyste o to někdo měl zájem a chtěli byste to vysvětlit, já to na konkrétních případech potom rád vysvětlím. Není to všechno. Ty malé banky, zpravidla, kde jsou takhle nízké úrokové sazby, opravdu jsou to malé banky, které mají třeba 0,5%, desetiny podíl na trhu.
Z tohoto je jasný, že oni si nemůžou zaplatit nějaký obrovský nějakou centrálu lidí, kteří prostě řeší odhady, řeší problémy u klientů. Takže jakmile se naskytne nějaký problém, konec. Prostě ta hypotéka vyřešíte extrémní problém. Následný servis, extrémní problém. Jo, potom chcete vyvazovat nemovitosti, pracovat s tím, nějak tvořit majetek, prostě problém. Ne všechno, ale často se to děje. Jo, takže z mého pohledu jít touto cestou je jako jít do Teska a kupovat si to nejlevnější jídlo. Jo, prostě jestli tvořím majetek, tak bych neměl jít automaticky cenou té nejlevnější sazby, jako toho nejlevnějšího, protože je selský rozum, když jsem na nejlevnější cestě, není to teda, jako, to nemůžu říct na 100%, že tak je vždycky, ale ve většině to tak je, tak to musí jít vždycky na úkor nějaký kvality. Jo, řekněte, zkuste si jako jenom pak fakt analyzovat, jestli znáte nějaký obor, ve kterém to funguje jinak. Našim je to úplně stejný, akorát problém je ten, že prostě služba je nehmatatelná. Vy hypotéku, jak se na ní nepodíváte, nebo mačkáte, nezjistíte si růžová, červená, prostě je to hypotéka, platím jí bance, nemám jí rád, protože ji musím platit, tečka. Jo, prostě k tomu, takže jdu tam, kde to je nejlevnější. Jo, ale prostě do budoucna se připravujete o spousta zajímavých věcí, který dobrý výběr banky, s tím, že prostě do budoucna si připravujete bonitu na další tvorbu na majetku nebo na další nemovitost. Jo, někdo je třeba takový, že neřijde do bytu a pak chce jít do baráčku a s tím už musíte počítat. Jo, že vlastně už víte, že za pár let chcete vyměnit z menšího za větší, už tohle to ovlivňuje obrovský výběr banky a hrozně si ublížíte, když vezmete nějakou banku, která to neumí nebo to dělá blbě. Nedej bože, prosím vás, nebankovní společnosti v rámci financování nemovitostí. Pokud můžete a nejste v nějakým veleprůseru nebo vaše lidi ve vašem okolí, co znáte, nikdy nechoďte do nebankovních společností se zástavou. Teď něco řeším tady s klienty, je to oprus, úplně šílenosti se tam dějou. Ani byste nevěřili, co všechno v České republice v rámci zákona legálně jde dělat u těch nebankovek. Takže tomu se fakt vyhněte, co jde. Tak, tohoto téma je opravdu jako široký, takže ještě opět říkám, kdyby vás to zajímalo víc, napište na Instagram, popište mi vaši současnou situaci, jak byste chtěli a já klidně si můžeme telefonicky spojit videohovorem, já vám to rád vysvětlím a řeknu vám k tomu víc k vašemu případu, jo? Protože vždycky tak to vyzní lépe, když takhle se mluví pro většinu lidí. Takže role zprostředkovatele, jasná. Jo, ještě tady jsem zapomněl důležitou věc. Když jdete do banky, tam vám zpracují hypotéku a nikdo vám nepomůže s čerpáním. Nebo jako minimálně. Dobrý zprostředkovatel, když může, jo, jestli když není v jiném městě, podnese na katastr, hlídá termíny, pomůže vám to všechno prostě dát dokupy a načerpat a udělat, dotáhnout tu hypotéku až do konce. Jo, v bance jste jenom vy a banka, všechno tam nosíte vy, všechno si vydáte sami, je to pod stresem. Takže dobrý zprostředkovatel ještě chrání klienta co nejvíce od stresu. Že nemám snad jedinýho klienta, kterýho by aspoň trochu ta hypotéka jako nestresovala. Já jsem taky vlastním klientem, jsem hrdý vlastní 5 hypoték, takže musím říct, že v roli klienta to vnímám jinak, než když ty hypotéky dělám. A i mě prostě to chvilkama, když jsem se jako cítival do toho klienta, tak mě to chvilkama do stresu přivádělo. Tak, jak pracovat přímě, abych měl bonitu pro budování majetku? Prosím vás, ještě jednou tady říkám, dobrý výběr banky, kam posílám příjem. Jsou tu 2 banky, které dělají obratové hypotéky. Takže pokud jste živnostníci, tak je to vele důležitý. Není jedno, kde jste. Zapomeňte na studentské banky. Jo, asi víte, o kterých mluvím teď. Prostě ty vám vůbec ničem vám tomuto nepomůžou. Vy potřebujete banky, které pracují s podnikatelema, s OSVČ. Jo, a ty jsou tady jenom 2. Podívat se na to, která banka akceptuje druh příjmu, který máte, nebo podporuje profesi, kterou děláte. Jo, jsou tu třeba, je tu komora advokátní, je tu komora doktorská, prostě jako další a tyhle jsou prostě zvýhodněný v některých bankách, třeba IT je velmi zvýhodněný, jo, v některých bankách. Jo, takže podle té profese, jako kterou máte, tak podle toho vy budete posuzováni v té bance, ve které máte příjem, nebo kam chcete jít si pro hypotéku. Jsou tu i banky, které umějí vlastně počítat zisk z právnických osob, takže vy máte třeba zaměstnání, jste zaměstnaný ve vlastní firmě a SROčko, který máte, tak generuje nějaký zisk. Tak i ten zisk tam jde započítat. Jo? A to zase musí být větší banka. Menší banky to umějí taky, ale velmi složitě. Jo, tady na to jsou nastavené procesy, do několika dnů máte vyřešeno.
rodičák, důchody, nájem, jo? Když prostě chcete, když máte nájem z bytu, tak někde se to krátí polovinou, někde vám to započtou celý, někde tam pošlou odhadce, aby zkontroloval jako tu cenu tržní, za kterou to pronajímáte. Jo? Dohoda o provedení činnosti, prosím vás, dohoda o provedení práce je problém. Jako z drtí většiny. Dohoda o provedení pracovní činnosti je uznávaná. Jo? No, byste věděli, že někde byste, třeba hlavně ženy na rodičáku, kdybyste něco takového dělali, tak prosím vás hlavně, pokud je to možné, teď jděte touhletou cestou. Tak, takže cíl je takovej, abyste si tou hypotékou a těma obratama, který tam děláte na tom účtu, chystali u banky nějakou výhodu, aby tam bylo něco navíc. Jo, prostě to je ten cíl, proč to říkám. A říkám, moc bank, jsou dvě, v Čechách není, jak to zajistit, abyste nějakou tu výhodu měli. Jo, takže určitě na tohleto myslet. Už teď. Jo, ještě je tu jeden častý dotaz, kdy mám připravovat hypotéku. Já říkám rok dopředu. Jestli už víte, že to bude, že za rok něco takového plánujete, tak rok dopředu byste měli připravovat tohleto, co říkám. Protože třeba ta bonita na té jedné bance trvá vytvořit půl roku. Obratová hypotéka, 6 až 9 měsíců. Takže kdybychom zjistili, že vy mě oslovíte, chcete hypotéku, jste živnostníci, a já vám vypočtu bonitu, řeknu, no, vy dosáhnete na 3 miliony a vy chcete 6. Tak já vám řeknu, já to umím vám zařídit to umím vám ukázat, která banka to umím vám ukázat, jak se to dělá, ale bude to trvat 6 až 9 měsíců. Což když to mi řeknete, že už máte vybranou nemovitost, tak je v kopru. Jo, takže potřebuju ten čas, abych to s váma řešil dopředu. Každý zprostředkovatel potřebuje ten čas, aby to s váma řešil dopředu a mohl tím prokázat tu kvalitu. Tak, jak se připravit na koupy? Prosím vás, zase jednoduchý selský rozum. Nemá smysl zvažovat koupy, když nevíte, jestli máte bonitu, abyste tu hypotéku vůbec dostali. Takže první, co jdete udělat, je zjistím si, na jakou částku dosáhnu. A kde a za jakých podmínek. Podívám se, ideálně udělám finanční analýzu se zprostředkovatelem, který mi řekne, jo, když chceš 5 milionovou hypotéku, tak je taková ta splátka, k tomu se připočtou náklady za tu nemovitost, to znamená nějaký poplatky, když je to byt plus energie a dohromady se ti změní rozpočet o tolikhle. Vy řeknete, jo, tak to je dobrý, to bych dal. A on vám řekne, ano, je to safe, dosáhneš na tu bonitu, na tu hypotéku a poplatku je v rozpočtu, když počítám příjmy versus výdaje, tak to není na nože, prostě to dáš. Mimo technická pomůcka je, že průser je, když jdete nákladama svejma a z bydlení, když jsou náklady na bydlení, čistě na bydlení, víc jak 50% z vašeho příjmu. To vnímám už jako hranu, do který bych nešel. Protože jsme na světě nejenom proto, aby jsme platili, aby jsme se taky trochu užili, máme děti a prostě jako takhle. Takže myslím si, že tady je ta hrana, kdybych uvažoval o tom, když nemám jinou možnost za ten příjem vzít, že prostě bych buď zvolil něco levnějšího, nebo zůstal nájem. Jo, ale 50% příjmu je pro mě osobně hrana a posuzuju to individuálně v těch analýzách s klientama. A byly už i situace, jsem klientům doporučil, aby do toho nešli. Byť jsem přišel o obchod, tak prostě si myslím, že takhle by to mělo fungovat. Prohlídnu aspoň 5 nemovitostí. Prosím vás, tím, že moje žena dělá reality, tak do toho teď vidím ještě víc. Prosím vás, moje žena patří třeba mezi ty realitáky, které jsou pečliví. Fakt jako, ono to dělá homestaging, nafotí to perfektně, prostě úžasně to vypadá. Ale lidi očima, že jo. Takže když se podíváte na ten inzerát, tak tam prostě vy na to koukáte, říkáte si, to je paráda, ten byt, to je nádhera. A jdete se tam podívat a on je pěkný, ale přijde vám najednou opticky menší, když tam jste. Protože se to dělá tím matriportem, jako okolo, prostě vypadá to hezky. Naopak bude nějaký flink realiták, který to vyfotí mobilem. A vy tam nepůjdete, protože ta prezentace je hrozná. A vy tam přijdete a zjistíte, že ten byt je mnohem hezčí, než jak on ho vyfotil. Prostě nestačí koukat na tu inzerci. Vy musíte sebrat a minimálně vybrat si, co chcete, nějak jako lokalizovat a absolvujte aspoň 5 fyzických prohlídek, když to dojdete oběhnout a zjistíte, jak to vypadá. Tím získáte kontakt s tím trhem, jo? Jako co se za co dá koupit. Jo? Nekupujte přes inzerci, nikdy. Jděte se tam vždycky podívat a absolvujte aspoň 5 prohlídek. Jo? A tím si dostanete. Vlastně, i si tím vlastně dohodnete s partnerem, že to bývají ty hádky jsou nejhorší, že každý chce něco jiného, u nás je to doma úplně stejný.
Takže prostě a dostanete šanci zjistit, co chcete, obě dvě strany. A lepší to zjistit na těch bytech, kde, nebo na těch nemovitostech, kde ještě vám na tom tolik nezáleží, než se pak dohadovat na těch, kde už je to důležitý. Jo. Takže určitě ve dvou, obou tam jít. No a je to jedna taková věc, která dneska jako zase přichází jako dopředu, a to je dopředná hypotéka, kterou mí dneska několik bank, jenom jedna to má, ale za dobrých podmínek, jako za dobrých podmínek, že tam nehrozí nějaký velký sankce. To vlastně znamená, že si uděláte úvěrový rámec a uděláte si hypotéku, ještě nemáte nemovitost. Trvá to 14 dnů, hned je hotová. Jo? A vy jste ve výhodě v té koupi. Jo, protože teď mám klienty třeba právě v Praze, kteří hledají nemovitost a uvažuje o tohleté hypotéce protože oni dneska, když najdou už něco, nějakou pecku, tak je tam 10 jiných zájemců. Jo, a vy jako majitele, kdybyste to prodávali, tak chcete prachy rychle, že jo, většinou. Takže prostě prodáte to tomu, kdo tu hypotéku má hotovou. Takže když máte hotovou tu hypotéku, jak tam přijdete, řeknete, ale já už mám hotovou hypotéku, za měsíc máte prachy. Jo, ten měsíc mě neberte za slovo, ale je to cirka v takovýchhle termínech, v takovýmhle časem jako rozpětí, kdy se to vyčerpá. A jste ve výhodě, když tu nemovitost chcete koupit. Takže to třeba jako zase fenomén, ne kvůli sazbě, ta sazba je podobná jako u jiných bank, ale prostě je tam ta výhoda při té koupi. Jinak rizika, máte na to 2 roky, najít tu nemovitost a když to celý neklapne, tak je tam sankce 20 000 korun. Takže riziko je, že kdybyste to pak nepoužili, tak zaplatíte 20 000 oproti té výhodě, že máte tu nemovitost. Což je pro mě teda osobně, když kupuju za jednotky milionů korun nebo desítky, nedej bože, tak 20 000 je přijatelný riziko. Takže to je, jak se připravit na koupy. A hlavně prosím vás, teda ještě toto jako nemám řečeno, musíte vědět, co chcete. Jo, za každou cenu nechoďte úplně do extrému. Jako xkrát se mi stalo u mých klientů, že vlastně tam jsme zjistili, že jsou třeba okolo těch 50% z příjmu jenom na byt. A nakonec jsme došli k tomu, na moji radu, že říkám, no tak udějte mezistanici. Prostě tak teďko se na chvilku omezte, že máte rodinu, máte 1-2 dítě, rodičák, že jo, tak prostě chcete mít klid, tak jděte prostě do mezistanice svojí, kupte byt, který nebude za 7, ale bude za 4, tam se už dostanete. 3 roky to budete držet, mezi tím vám naroste o 3x3%, takže třeba o 10% hodnota té nemovitosti a to na tom vyhrajete. Pak to střelíte, dostanete o 400 000 víc, plus dostanete to, co jste uplatili na hypotéce, že třeba budete mít 500 000 dobrů, no a pak si kupte, až budete oba dva pracovat ten barák. Jo, mně se to takhle vyplatilo. My jsme s manželkou koupili nejdřív byt v Plzni, tam já jsem teda trefil úplně super dobu, kdy se to hodně rostlo, my jsme koupili byt za 7 a za 3,5 roku jsme ho prodali za 10. Takže tohleto, nemyslím si, že když to uděláte teď, že ten rozdíl toho výnosu bude prostě stejný, ale prostě dovedu si představit, že na takhle velké nemovitosti se určitě bavíme třeba o to milionu. Jo, jakože by klidně mohl během těch 2-3 let, spíš 3, jako ta nemovitost jako narůst. No a pak jsem získal základní kapitál a další na koupi domů, kde teď jsme a jsme tu spokojení. Jo, ale byla to velká výhoda, protože jsem získal ty peníze, který na to mám, který jsem na to potřeboval. Tak, ještě tady k tomu, prosím vás, ještě jeden poznatek, důležitý. Když máte hypotéku a máte splátku 25 000, což dneska odpovídá cirka nějakým 5 milionů korun na 30 letou splatnost, tak ne všechno z toho je náklad. Náklad počtěte jenom úrokovou sazbu, která dneska stojí třeba 18 000 z toho úrok. Je to hrozný, prostě tady nejdřív platíte úroky, pak platíte a menší jistinu, to znamená, že pomalu umořujete a platíte velký úroky a pak se to postupně otáčí, říká se tomu anuitní splácení. No ale ten můj výdaj je ale těch 18, já ten zbytek těch 7 dávám do té hypotéky. Takže jako můj selský mozek tomu funguje tak, že si říkám, že když teda bych platil nájem někde prostě třeba 15, jo, versus třeba 17 000 platit úrok, což je vlastně v podstatě jako nájem na to, že tu mám hned tu nemovitost, no tak radši půjdu do svýho. A to, že dávám 7, si sám spořím 7 000 do vlastní nemovitosti, si s ním beru a spořím si do té nemovitosti, ta hodnota se tam navyšuje, tak to nemůžu počítat do výdaje.
Nebo neměl bych. Jo, je to aktivum. Pasivum je to, co ztrácím, je jenom ta úroková sazba. A to, že se musím starat o tu nemovitost. Takže ještě tohleto uvažování je velmi důležitý. Já jsem to snad stihnul, to je neuvěřitelný, tu hodinu. 17:52. Tak závěr. Přátelé, takže závěr. Čekat nebo nečekat na koupy? Asi je jasný každému z toho, co jsem tu řekl, že jasný je, že tu chvilku nečekat. Máme tu 2 termíny, 1.7. a 1.9. Pokud se banky začnou řídit těma 40%, bude problém, mohl být u některých z vás problém s bonitou. Nemusí, mohl by být u některých z vás problém s bonitou. A tu hypotéku nedostanete. Od 1.9., když do té doby neudělám hypotéku, dostanu ji, ale jak bude klesat úroková sazba, tak po dobu té fixace už je možné, že se mi nevyplatí s tím cokoliv dělat a budu platit ten vysoký úrok. Jo? V dnešní době vlastně se to všechno krásně spojilo do jednoho momentu. Nízká cena nemovitosti, budoucí klesající úrokové sazby, který můžu snižovat v tom průběhu, a rostoucí nájem, který mi tlačí pryč z toho. Nebo mi naopak nakupuje proto, aby koupil investiční nemovitost. Všechno se to ty ukazatele prostě jako točí okolo toho, že teď kup nebo pronajmi. Je větší výdaj úroková sazba nebo cena nemovitosti? To jsme si řekli, jasně, cena nemovitosti. Úroková sazba je menší problém. A dá se to vypočítat. Kdybyste chtěli konkrétně prostě spočítat na vašem případu, tak to dokážu za 5 minut na jasných výpočtech nerozporovatelných ukázat. Je potřeba se připravit dopředu na hypotéku? Rozhodně. To jsme si taky ukázali. Jo, většina lidí, kteří se řídili mýma radema před lety, tak dneska už nemají jenom bydlení, ale mají k tomu investiční nemovitosti. Nebo ne, že by, teď kecám, ne, že většina má, ale většina je může mít a někteří z nich už je mají. Takhle je to správně. Ale mají to připravené, takže můžou koupit, když budou chtít. Ta volba je důležitá. Že můžu, když budu chtít. Svoboda. Jo? Je důležitější sazba hypotéky nebo banka, ve které budu refinancovat? No jednoznačně banka. Nekoukejte na nejlevnější cenu. Nejsme, jo, bankoslevomati jsou prostě k ničemu. Jo, ušetříte nějaký peníze a dlouhodobě ohrozně přijdete, jenom o tom nikdy nebudete vědět. Jo, protože ty menší banky vždycky musí šetřit na něčem. Jo, ta průměrná cena ty hypotéky je všude stejná. Jo, ty banky si půjčují ty peníze, taky si je půjčují, aby je dál mohly půjčit vám. To není, že by vzali svoje peníze, většiny si je půjčují. Jo, a to, když je ta cena nižší, tak na něčem museli ušetřit. A na tom, čem ušetřili, vám dají horší službu. Jo, když jsem like a teď beru nemovitost, nevidím to. Poznáte to v momentě, kdy budete chtít potom něco řešit. A nebo nedej bože, když se něco po průběhu té hypotéky. Tam to poznáte nejvíc. Takže radši jděte ke kvalitní velké bance. Jo, když byste chtěli vědět, které banky to jsou, já tady nechci říkat, že nevím, jak je to právně na rovinu, jako v tomhle tom, takže radši případně se mi oslovte na Instagram, já to individuálně, případně nemám problém komukoliv z vás říct. Financovat přes banku nebo přes prostředkovatel, pokud je prostředkovatel kompetentní, tak jasně, že přes něj. Jo, prostě, když narazíte na nějaký hovado, který tomu nerozumí, což si prostě prověříte přes známý, dejte na prověřený lidi, jo, dejte na důvěru, dejte na instinkt, jako v tomhle tom, jestli ten člověk vám nevodí, vidíte, že vám kecá nebo že tomu nerozumí, prostě tak k němu nechoďte. Trh se profesionalizuje. Naše služba je pod těžkýma zkouškama České národní banky. Jo. Před 3 lety bylo 150 000 prostředkovatelů, dneska jich je 30 000. Takže prostě náš obor už není to, co bylo dřív. Jo. Opravdu jste objevují čím dál častěji perfektní, schopní lidi, stejně jako je doktor, právník, prostě, jako který fakt to umějí a jsou skvělí. Snažte se k ním dostat, snažte se je najít. Případně jsme tu pro vás my, jestli vás zajímalo to, jak mluvím já. Takže toť k závěru. Dovolil jsem si dát ještě jedno přísloví, který jsem někde slyšel od nějakého hrozně chytrého člověka a zábava si nemůžu vzpomenout, kdo to byl, jak jsem si to vzal za svoje a to jako platí. Když se podíváte na historii vývoji cen nemovitostí, tak přesně tohle si řekne každý člověk, který před 10 lety nekoupil, nebo před 20 lety nekoupil. To nečekej, až koupíš, nemovitost kupuj a čekej. Jo, protože mě je 40, vím, že na to nevypadám, ale je. Takže když
se dívám zpátky, když mi bylo 20, před 20 lety, tak prostě jsem si říkal, no kdo to může kupovat ty nemovitosti, je to drahý jako blázen. To můžou kupovat jenom magoři. Jo, a za 10 let ta samá nemovitost byla o 50% dražší, když mi bylo 30. A já si furt říkal, no kdo to může kupovat, jako tu nemovitost, to jsou magoři, ty to drahý. Bůh, další 10 let a ono je to dvojnásobně drahý, než mi bylo 20. A to se bude dít dál. V České republice je 20% podíl nájemního bydlení. Zkuste si tipnout, tak ať vás trochu zapojím, kolik si myslíte, že je v Německu. Kolik procent lidí je v nájmu? Typuju většinu. 80. To je zase moc. Je to 50. Každý druhý. V Čechách je to každý pátý. Protože my máme prostě to nájemní bydlení. Teda my nemáme rádi nájemní bydlení. Bereme to jako, prostě jsme tak naprogramovaný, že chceme mít to svoje. To jako tam v západě není úplně normální. Důvodem není jenom ale jako mentalita těch lidí, důvodem je i cena. Podívejte se na metr čtvereční, kolik stojí v Berlíně, kolik stojí v Mnichově, kolik stojí ještě stále v Praze, nebo tady u nás v Plzni. Já si pamatuju, když jsem kupoval svůj byt první, v Červeném Hrádku, tady kousek odsaď u Plzně, tak jsem kupoval za nějakých 36 000 za metr ten byt. Dneska ten byt, když bych ho prodával, tak má cenu 85 000 za metr. Jo, a kdyby se stavil novej, tak jsou tady projekty, tady v Plzni, který se prodává, Broker Consulting prodává tady jeden projekt a tady je 110 000 za metr. To je jako v Praze. A lidi to kupují jak blázni. No nechá, abych to třeba nekoupil, to mi přijde extrémně drahý, ale prostě lidi to kupují, protože to je dobrá lokalita, prostě všude okolo kultura, střed města, paráda, lidi to kupují. Jo, takže neříkejte, že to je drahý, je ten ještě jeden závěr, protože to bude za 5, za 10 let úplně si budete říkat to samé, co jsem si říkal já tenkrát. A zaplať pámu, že mě kamarádi dokopali v těch 30, když jsem si tu první nemovitost koupil. My jsme si koupili byty vedle sebe, aby jsme neměli debilní sousedy. Tak jsme vzali kámoše prostě a koupili jsme si to jako vedle sebe. Zaplať pámu, že jsem se od nich nechal ukecat. Dobrý, dneska jsem za to moc rád, je to 14 let a hodně mi to posunulo. Takže máme u konce teď takhle tu oficiální část a je tu prostor pro dotazy. Vůbec se nebojte ptát, jestli máte nějakou konkrétní situaci, já nemám hypotéku, tolik sazba, to asi není nic, jako že by to bylo trapný nebo takhle, tak klidně se zeptejte a můžeme se o tom pobavit. Má tu někdo něco takového nebo nějaký přání, něco, co by si chtěl pořídit a chtěl by se zeptat, jak to udělat? Žádný odvážlivec, jo? Teď je tady jenom 39 lidí. Tak já zkusím jedno takový téma do pranice a možná se to právě bude i hodit k tomu, jestli čekat nebo nečekat. Je to novinka, takže musím říct, že ještě jsem to úplně neověřovala, nebo nešla jsem do detailů, ale tak schválně nahodit jako toho brouka do hlavy. Je tady vlastně takový to očekávání, nebo lidi hodně čekají na snižování úrokových sazeb. Nicméně aktuální situace na americkém trhu a vysoká inflace tam vypadá, že by vlastně všechno tady to jakoby mohla zbrzdit, takže ty úrokové sazby nebudou klesat tak, jak jakoby by si lidi přáli nebo jak by očekávali. Takže možná i to je dalším třeba důvodem, proč nečekat a jít do toho hned, než se zdraží aspoň ty nemovitosti. OK, děkuju. Má někdo nějaký podnět nebo dotaz ještě? Já jsem viděl Adelu Vašutovou, jak se zapnula a vypnula mikrofon. Asi se něco chtěla zeptat? Ne, v pohodě. Jo, dobře, tak jo. To je blbý, když je zapojí ten videohovor. A zrovna vy jste tam hned jako u mě takhle v tom čtverečku nahoře první, tak jsem viděl, že to zaplo a vyplo, jak jsem se zeptal. Ne, my jsme v komunikaci, takže já tady jako nemám žádný jinak. Okay. Super. Děkuju. Není zač. Takže
dejme ještě prostor, je tu někdo jiný ještě, kdo by se chtěl na něco zeptat. A fakt se nestýďte, jo? My jsme měli předtím diskuzi na penzijní reformu, seděli jsme tady půl hodiny a bylo to fakt dobrý. Byly dobrý dotazy a rozjelo se to hezky, bylo to věcný. Využijte toho, když tu jsem pro vás. Já bych se možná zeptala teda. Ano. Já se chci zeptat, je mi 28, teďka mi bude 29, s přítelem bychom si chtěli jako pořídit byt, ale je to až zhruba za rok, teďka prostě to nestihneme do toho září ani do toho července. Tak jsem se chtěla zeptat, já jsem to asi mysnula, tady tu část, co se vlastně bude měnit. Tak když třeba si za rok vezmu hypotéku, budu mít to, nevím, dejme tomu 4,5%, tak vlastně to budu mít dokonce do těch celých těch 30 let, nebude možnost refinancovat to, nebo nějak to změnit ani v rámci té banky? Jo, děkuju za ten dotaz. Ne, takhle to nebylo myšleno. Myšleno je to tak, že od toho 1.9., tak když do té doby podepíšete hypotéku, že ji budete mít hotovou a budete tam mít třeba teď 5,2% a příští rok bude 4,5 nebo 4 nebo 3, to je jedno, tak já e-mailem v podstatě umím snížit tu sazbu na tu sazbu za 3,5%, ale po tom 1.9. už tohle nepůjde. Takže pak se zapíná standardní chod hypoték, to znamená, že vy si uděláte třeba za 3,5% za 3letou fixaci a během té 3leté fixace budete platit těch 3,5% podle té splátky a v té fixaci nějaký třeba 2-3 měsíce před se vám ozve vaše banka nebo váš zprostředkovatel vám s tím pomůže a bude vám nabízet novou sazbu podle toho, jaká bude aktuální tržní jako situace. Jinak očekávaná průměrná úroková sazba, prosím vás, za těch 30 let, kdybyste to platili celých 30 let, tak očekávejte, že normální cena peněz i průměrná cena peněz je okolo 4%. 4% je normální, 2 je extrém málo, 6 je extrém moc, 4% je zdravý pro naši ekonomiku a vlastně jako tady si zapišme do hlavy, že tady to je normální. Dobře, děkuji. A ještě můžu jeden doplňující dotaz k tomu. Když to pak budu chtít předčasně splatit, tak tam budou platit teďka ty podmínky, ty procenta, že jo? Kdybyste to chtěla splatit předčasně celý, tak tam bude potom těch 0,25%, až v tom modelu, co jsem říkal, by to bylo 3 roky, takže se 3/4% z té hypotéky by byla sankce, kdybyste to chtěla splatit celý. A dneska všichni máme ve svých hypotékách a nic nenaznačuje, že byste to mělo změnit, 25% možnost ročně splatit bez sankce jako kdykoliv. Takže vždycky máte výročí té smlouvy, to je termín, kdy jste to podepsala, tu hypotéku, tak nejdéle měsíc před oznámíte, že chcete vložit 25% a vlastně ve 4 letech to po 25% úplně umoříte. Aha, tak to je super zpráva, to jsem třeba nevěděla. Tak děkuju. To je všechno. Není zač? Tak. Aneta Brenkusová. Jo, dobrý den. Já mám teda taky dotaz. Manželovi je 45, takže úplně atraktivní pro banku to už asi jako není. Mně je 34 a já jsem momentálně na rodičáku a OSVČ vedená. A my bychom jako náš sen samozřejmě taky ten barák někdy, ale mě zajímá, jak zlepšit jako tu bonitu pro nás, když já jsem OSVČ úplně než s atraktivníma jako výdělkama. Jestli je lepší se třeba ještě na půl úvazek minimálně přihlásit jako, nebo začít pracovat jako normálně zaměstnanec, aby to pro tu banku bylo atraktivnější? Určitě zaměstnání je atraktivnější příjem a jednodušší způsob, jak doložit bonitu. Zajímavý třeba je, že i takový ta pauš dneska, jak se platí, že nedáváte daňové přiznání a jste v té paušální daní. Že tak i tohleto dneska se vlastně násobí, vydáte výpisy, třeba za poslední rok, teď si to vymýšlím, udělá se aritmetický průměr a z toho oni vám dají krát třeba 0,6, 0,7, že váš příjem, který beru jako příjem, který beru jako bonitu. Jo? Tohle to jako jde. A pak, jak jsem říkal, je tu banka, která, když si tam budete fakturovat, tak podle toho v obratu těch faktur nebo toho příjmu, který máte na ten účet, tak za 6 až 9 měsíců, vždycky je to, tam se to načítá každý lichý měsíc v roce, tak vám se rozsvítí na vašem účtu, máte předschváleno 5 326 korun. A tady už vlastně, protože oni berou, že tohle už jste prokázala bonitu. Takže v ten moment velkrát do žádosti napíšete příjmy, prostě uděláme se to tak, jak se to udělat má podle pravdy a prostě podepíšte čestní prohlášení o těch příjmech a už nic jiného neprokazujete. A rovnou máte
rovnou máte možnost jít tu hypotéku. Dokonce, když máte obrat nad 50 000, tak ta banka má prémiový účet, ještě tam sleva 2/10 ze sazby, když máte nad 50 000 ten obrat. Takže není to nějak znevýhodněno, jo? Prostě tady to, co říkám, není nějaký něco prostě jako, že pak to bude horší sazbu, nebo takhle to má legální způsob, jenom jiný. Třeba Pak je to ještě jedna banka druhá, která počítá z obratu. Jo? A těch je víc, ale jedna to umí lépe. A oni vezmou ne to, co jste danila, ale to, co máte obrat a z toho počítají nějaký příjem. Jasně. To manžela. A u těch 45, což je teda mladý kluk, tak můžete mít hypotéku u většiny bank, nebo vlastně asi u všech, pokud jen do 70 let. Takže stále 25letá splatnost je jako rozumná. Takže vy to nechcete... On ještě, kdyby měl zaměstnání, tak on vlastně bude mít ještě rentu. Takže ta se počítá taky k té bonitě? Ano, počítá, záleží z čeho je ta renta a záleží zase u jaký banky, jestli to započtou celý, nebo to budu krátit. To by bylo třeba prověřit. Jinak takhle to je typický příklad, protože jako, když řeknu 45letýmu člověku, že bude do 70 let platit hypotéku, tak se zastřelí, že jo? To musí být hrozný pocit. Dobrý je, teda, že se k tomu dají tvořit rezervy, my tu službu počítáme, a to je, že ukážeme třeba, kolik se dá nezávazně, vedle prostě dělám to pro sebe, banka o tom vůbec neví, kolik si mám vedle sebe odkládat peněz, někam třeba do nějakých konzervativních investic, abych třeba v 60 za 15 let v těch rezervách měl podobné peníze, jako je zůstatek té hypotéky a mohl, ale nemusel, záleží na mě, tu hypotéku bouchnout a prostě v 60 mám klid. Jo, tohle to jde udělat. Jo, prostě jenom je samozřejmě to potom náročnější na ty rezervy. Jo, na druhou stranu spousta lidí třeba tady v tomto případě upřednostní tvorbu rezervu tímhle způsobem, než třeba jako na penzi nebo na něco jiného, protože to je obava, kterou mají větší. Jasně, on tady to má, ale nemá tu konzervativní, jak říkáte, ale má, myslím, tu dynamickou investici, jakoby, že jestli to říkám správně, teď se u broker consulting, takže teď si nejsem jistá. Jo, to může mít od kohokoliv, ty fondy máme, ty zprostředkovatele mají ty nabídky podobný, ale já musím teda říct, já za sebe u hypoték, je to můj osobní subjektivní názor, nikomu nenutím. Já si myslím, že vlastně na hypotékách by mělo být konzervativní investice. Já vám něco ukážu teď, ještě to bude hezky vidět, to myslím, že bude zajímat i ostatní. To je to dobrý téma, protože rezervy nebo investice podle mě dynamických hypotékám prostě nepatří. Já vám ukážu jeden z konzervativních dobrých fondů, Koncek realitní. To vlastně je fond, který má v majetku nemovitosti. Prostě to, co děláme třeba my v malým, koupíme, pronajímáme, tak oni dělají v miliardách. On to má pod správu 7 miliard korun. Jo? Funguje od roku 2007 a když se podíváte, tak prostě jak se choval v krizích, jo? Když se to prostě celý podělalo, což byl prostě rok 2008, tak ten propad byl tady 6%. A ten fond byl malý, byl na začátku, propad se jenom o 6%. Když budu mít, představte si situaci, že já tam mám prachy, vedle té hypotéky, kdyby se takhle něco a abych mohl třeba z toho hypotéku platit, kdyby přišel o práci. A v ten moment se mi ty trhy propadnou, já přijdu o práci v krizi a trhy budou minus 50%, tak já budu vybírat ty prachy s 50% ztrátou. COVID 2020, březen. Ten fond propad 1%. Jo, trhy minus 35. Jo, takže já osobně používám jako investice k hypotékám, které jsou konzervativní, nejsou volatilní, neskáčou. To samé k dětem. Že vy musíte mít jistotu, že v jakýmkoliv momentě prostě máte k těm penězům přístup a můžete je použít na tu nemovitost. Nebo příklad, já tam mám prachy, třeba vy tam máte prachy, jestli řeknete, přijde krize, dojde k velkému propadu cen nemovitostí a budou minus 30% byty. No tak já vyberu tyhle prachy a koupím vám akontaci na koupi toho bytu, protože je super příležitost to koupit levnic. Jenže s tou krizí budou dole i ty fondy, zase bude 50% minus ta akcie. Chápeme se? Takže dynamické fondy pro mě osobně a říkám, není to žádná investiční rada, je to subjektivní můj dojem, tady k tomu, který vám tady říkám, takže bych volil konzervativní investice k nemovitostem a ke spoření dětem, ke tvorbě se dětem a na penzi, jo, třeba kde mám dlouhý horizont a vím, že do 65 na to nehrábnu ideálně, tak tam bych to napálil a byl by dynamický.
nebo na ty dlouhé horizonty. Jo, takže mně je blízká tato logika. Jo, tak děkuji za odpověď. Jo. Tak, má ještě někdo nějaký dotaz? Já bych se zeptala možná. Ano. Já se chci zeptat, jestli je vůbec možnost vzít si hypotéku před končícím manželstvím, Ano. ale pouze třeba na mě, aby tam manžel nefiguroval. Jo, děkuji za ten dotaz, protože je to opravdu častý. A tohle jako ten dotaz. Já to vezmu úplně od začátku. Já si myslím, že velmi přeceňovaný SM. Vlastně vesměs my jsme programovaný, že vlastně když si neuděláš SM, tak nevěříš tomu druhému a hned je ta ženská naštvaná, chlap je naštvaný, prostě jakože tak já třeba to tak ze svojí paní vůbec nemám. My jsme domluvený, prostě máme to rozdělení a prostě dělíme se sami. Jsme schopni se domluvit, všechno funguje jak správně, jak má. Pak v takovýchhle situacích jakože prostě je to mnohem jednodušší. To je první věc, takže pokud uvažujete o manželství, tak doporučuji prostě probrat s partnerem a jděte za advokátem, za právníkem, oni vám to vysvětlej. Fakt to vysvětlí takhle jako já a oni vám řeknou, jako, že to vlastně žádná velká jako velevýhoda není. Jo, z tohoto. No, že já uvažuji ne o manželství, ale o ukončení. Já tomu rozumím, já to jenom beru od začátku. Já řeknu informace, tak mi nevyzní to potom, co chci říct vám. Jo, dobře, děkuju. Jo? Takže potom, když už s tou manželství jsme, tak právě já jsem to zažil při prvním rozvodu, já už jsem se jednou rozváděl, takže a byl to ale šťastný rozvod obou strany, takže všechno v pořádku, jsme kamarádi, takže nic tragického. Ale prostě my jsme se domluvili a udělali jsme notářský zápis. To je ta odpověď pro vás. Jo? Takže my jsme udělali jsme notářský zápis, kde jsme se předem domluvili před rozvodem. Vlastně co kdo má, co a jak je, prostě k tomu došli jsme k notářovi, stálo to 7 000, podepsali jsme to a v ten moment to mělo tu platnost u toho notáře. Takže kdybyste potom chtěli hypotéku a ještě neměli jste tohoto vyřízený, tak je prostě potřebovali zajít za notářem, on vám tohoto sepíše a to je dokument, který dáte do banky a oni jenom na vás mimo partnera udělají hypotéku. Má to nějaký ještě detailní úskalí, to vy případně ještě napište, já vám řeknu o tom víc ještě, ale takhle jako ten základ jako funguje, prostě to jde, jenom je potřeba vědět jak. Samozřejmě ideálně prostě pracovat s majetkem tak, abyste se do té situace nedostali, což vnímám teda, že to rozdělení sil není nic hroznýho, je to úplně v pohodě, jenom o to, jak se ty lidi domluví a jestli jsou lační po informacích a chtějí prostě udělat pro sebe a nejenom jako jít s trhem nebo s davem. Stačí jako odpověď? Super, děkuji. Není zač? Tak Aneta? Já jenom rychle k tomu, my jsme teď řešili tady ten problém, ale z druhé strany, kdy jedna klientka kupovala byt, ale stačilo doložit, že je v rozhodovém řízení, takže už se nevztahoval ten byt potom a k rozvodu nakonec nedošlo ani nakonec. Oni si to nakonec rozmysleli, ale tím, že ona doložila, že je v rozhodovém řízení, tak i potom ten byt náležel jenom jí. A i když ho teď prodávají, tak jenom ona je majitelka a ne ten její manžel, který teda nakonec zůstal, ale tím, že to koupila v rozhodovém řízení, tak na to nemá nárok na ten byt. Super, děkujeme. Ještě bych řekl jeden poznatek a to je to, že potom třeba se stává, že lidi by chtěli třeba víc nemovitostí a už třeba nedosáhnou jako na tu jako bonitně. I to je důvod pro notářský zápis. Kdybyste už jste v SJM a chtěli byste si koupit sami nemovitost jenom na sebe, tak já to úplně stejným způsobem jdete k notářovi a řeknete mu, já bych si tuto nemovitost chtěl koupit jenom na sebe, s partnerem jsme na tom dohodlí. A podepíše se ten notářský zápis, ve kterém je napsáno, že tato nemovitost jde jenom za váma. Tu chvilku banka dá hypotéku jenom vám a vlastníci jste jenom vy. Děje se to běžně tohleto, jo? Prostě to není nic jako divného. Já nevím, každý třeba 7., 8. klient, který za náma přijde, tak to takhle má. Jo? Tak, nějaký další dotaz? Tak, přátelé, jsme to spolu zvládli. Vy z vás, kteří jste vydrželi až do konce tady toho mého povídání a narcistického se předvádění, že tomu rozumím.
moc děkuji, že jste si na mě našli čas. Pokud byste chtěli, není problém, běžte dát svoje soukromé dotazy ke mně do zpráv, není problém se případně spojit telefonicky, rád vám ještě poradím, případně není problém se domluvit na spolupráci, že vám ukážu, jak pracujeme my a co bychom pro vás mohli dělat. Jo. Tady ještě, možná není ještě nějaký dotaz, tady slyšel jsem nějaký zvuky. Ne, to byla náhoda. Tak jo, přátelé, děkuji vám za váš čas, mějte se krásně, venku svítí, teda aspoň tady svítí sluníčko, tak já jdu ještě na chvilku ven něco podělat, tak hezký den, letím, nashledanou. Nashledanou. Děkujeme, nashledanou. Nashledanou. Nashledanou, děkujeme. Naschle. Já zapomněl vypnout to nahrávání. To bude tady pro ty, co vydrželi úplně do konce, tak to bude konečný sketch. Tak vypínám. Tak.